Čiži čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího Let's Play na hru Ark Survival Evolved. A dneska tu máme halloweenský speciálnější trošku díl, protože tadyhle je halloweenský update. V minulém díle jste viděli, že by tam aj, že tam přidali tu durabilitu, že to tam dřív nebylo. Jakože, jak dlouho to vydrží. Možná se mi to jenom zdá, nebo to třeba někdy hodně dávno tam nebylo a přidali to tam jakože někdy později, ale že třeba v minulém díle už to bylo, je to možný. Já tady zkusím kácet tyhle ty stromy, co jsou tady. Prostě to dřevo se hodí rozhodně, jo, takže si natěžíme trochu dřeva. My jsme tam sice už nějaký dřevo měli, ale to dřevo se bude hodit určitě v pohodě. Za prvý za to získáváme XP, který potřebujeme na odemykání věcí, a za další budeme potřebovat to dřevo, až bychom si stavili třeba nějaký ty hradby nebo nějaký fakt pořádný barák, cože? Já teď fakt nevím, kde je náš barák. Jo, počkej, já myslím, že musíme jít tam tím směrem. Mohli bychom si v tom taky udělat trošku nějaký systém v těch truhlách tady, protože zatím v tom opravdu nějaký moc systém nemáme. To nejde? Možná si musíme k tomu kleknout, nebo já nevím. Jo, už jsme sejmuli, teda nesejmuli, jo, tak OK, tak pokud tam nemá nějakou něco jako, hej, to nejde sejmout skoro. On nám zdrhne? OK, tak kašlem na něj, ale aspoň víme, že je pasivní, že na nás neútočí, pokud se nepřevede nějaký kámoše. Ano, jak už můžete poznat i z menu a z trošku jiný takový hudby, tak do Ark Survival Evolved vyšel takový halloweenský update a jak jste mě vy sami i upozorňovali na to v komentářích, tak by bylo dobrý si to vyzkoušet. Vím, že už jakoby třeba Halloween skončil, ale to nevadí. To nevadí, tadyhle ten speciální update je tady totiž, myslím, že buď do dneška nebo do zítřka, takže jsem si říkal, že to rozhodně si musíme vyzkoušet. OK, OK, tak se dáme rovnou tadyhle do hry. Nechal jsem tady menu i kvůli tomu, abyste viděli, jak to tadyhle vypadá, a jinak nastavení máme pořád stejný, takže můžeme hrát single player, ale jinak tady při načítání už je tadyhle ta naše klasická hudba z Ark Survival Evolved. Co se týká těch speciálnějších věcí, které by tady měly být, tak konkrétně, jaký speciálnější věci by tady měly být, tak konkrétně dost často se tam objevují různě dýně, který si člověk může dát někam jako dekoraci, bohužel se to nedá jíst, což je velká škoda, protože to by se dalo hodně dobře využít. A potom, co tam je další, tak myslím, že tam jsou někde nějaký hřbitovy, ale tam člověk může brát náhrobní kameny a myslím, že trochu změnili i modely nějakých těch monster, třeba myslím, že nějakých brouků tam změnili na pavouky, ty, jak se to jmenuje, naplňák, takový ten hmyz, jak nás to vždycky žralo, tak myslím, že změnili jejich model na pavouky, že na vás i vystřelejí pavučinu a takovýhle, takže je to takový speciálnější, takže jsem na to zvědavej a rozhodně je dobře, jestli to tadyhle v tomhletom díle ukážeme všechno a tak dále, takže jsem na to zvědavej. Já už jsem různě ty některé věci viděl, protože už jsem hrál Ark s tadyhletím updatem na jiném saveu, ale každopádně si to tadyhle ukážeme a možná narazíme i na něco, co jsem třeba ještě ani neviděl a o čem ani nevím, že tady je. Jo, kdybyste náhodou potom věděli o nějaký věci, kterou jsme si tady neukázali v tomhle videu, teď to vypadá jak šíleně, doufám, že se to ještě donačte. To se ještě nenačetlo, ne? Protože to se nám už někdy stalo, že se to jako ještě nenačetlo, tak OK, já tomu dám trpělivost, ale radši se stejně podívám. Jo, už viděli jste to sami. Jo, máme high normálně. OK, super, pohoda. Jo, krása, pohodička. OK, jsme tu, tadyhle venku. Vypadá to, zdá se mi to, nebo ty stromy vypadají tak jako podzimově. Já nevím, jestli to tady taky nějak změnili, ale myslím si, že jo. Já nevím, jestli to souvisí nějak s tím halloweenským updatem, nebo jestli to je tady bude potom taky nějak jako jinak, ale jo, to určitě přebarvili ty stromy. To je úplně jasný. A tadyhle vidíte to sami, tadyhle, už máme dýně, tady musíme si pořád dávat bacha na toho ještě rád, co máme dole. Já bych ho opravdu hodně rád sundal, opravdu hodně rád. Nejradši bych byl, kdyby se bugnul někde do stromu. A my bychom ho fakt mohli bez problémů sundat. Ale takže nevím, jak moc tam byli chodit blízko k tomu, protože já teď nevím úplně, kde přesně byl. My jsme se snažili tady moc nechodit. Wow, proč se to úplně začalo sekat divně? Dobrý. Hej, řekněte mi, co to teďkon přesně dělá, ale ono se to snad...
jo, už je to lepší, dobrý, ono to nějaký, někdy prostě to Ark to má ještě dovychytaný, přece je to early access, takže s tím to musíme brát. Dobrý, hele, nabereme si nějaký dýně, ono nevím ještě, jestli to bude k něčemu dobrý, myslím, že to je fakt dobrý, počkej, tam něco bylo, jo, to je triloby, to je v pohodě. Nabereme si nějaký dýně, hlavně z toho důvodu, že bychom si mohli zapojit nějak jako vyzkoušet, třeba jako někam položit a tak naaranžovat, vyzdobit si barák tam. A navíc tyhle ty dýně, myslím si, že potom se už nebudou dát získat, takže si tady můžeme nějaký nabrat už jenom proto, že to potom nepůjde získat, aby jsme to tady měli jako prostě takovou specialitku, takový bonusový item. OK, už to máme dost těžký, takže jdeme domů, naházíme si tam ty dýně, jak to se mu nevláčíme, tak doufám, že nás tady teďka nic nepřepadne cestou, to by rozhodně nebylo dobrý. Jo, hned řeknu tadyhle pro tenhle let's play, pokud byste se divili, jakože se určitě budete divit, proč mám tadyhle teďka na sobě ten headset, co jsem mýval dřív a to sice nevidíte, ale zároveň mám i tu starší myš na nahrávání tohoto videa, tak je to z toho důvodu, že předtím tamto jsme měli půjčený, teďka hraju klasicky s tím svým headsetem a tou myší, ale každopádně pravděpodobně budeme mít v brzký době zase něco pučenýho, takže asi tak. Takže to jenom tak, abyste věděli. Yep. Je to hrozný nezvyk zase mít tyhle ty věci, jakoby, který jsem si používal předtím dlouho, ale prostě tam, na tamty nový jsem si tak mega zvykl, prostě na ty věci od Logitechu jsem si tak mega zvykl, že teďko je to hrozný nezvyk zase hrát s něčím jiným a zvláštně začíná čím dál tím víc štvat tam myš, protože tam prostě ona občas kliká dvakrát a takovýhle si, kde máme dveře? Tadyhle máme dveře, doufám. Ne? Jo, tadyhle máme dveře. Ona občas prostě kliká záhadně dvakrát ta myš. Já ono to předtím dělalo takový jako občas někdy, ale teď už mi připadá, že to dělá skoro po každém kliknutí, což je hodně blbý úher, kde musíte na něco kliknout jednou a tím to vybrat. Například, když si budeme tady něco odemykat. A takže když tady na to kliknu, tak je někdy pravděpodobno, že to klikne dvakrát omylem. Já kliknu normálně jednou, ale ono to prostě jakoby pošle ten signál dvakrát záhadně. Takže pak se může stát, že si omylem tady odemkne něco, co nechcem. Protože když se tady na to klikne dvakrát, tak se to odemkne a když se na to klikne jednou, tak se to označí. Takže budeme muset radši kliknout na něco jenom pokud opravdu budeme si jistý, že to chceme odemknout. No jo. Je to tak, no. Každopádně se podíváme. Tadyhle to jsme si tadyhle vyházeli, počkej, nevyházel jsem tam úplně všechno, ne? Nějaký bobule a tak, to si můžeme taky vzít sebou. To jako, o, tak víte co, necháme to tadyhle, my jsme si vlastně vyprazněvali inventář na nějaký těžení surovin a tak dále, takže asi tak, ale my se teďkon každopádně podíváme rozhodně, jestli tady ještě najdeme třeba ten hřbitov, takže se trošičku podíváme po světě, já zase nechci ale někam jít úplně daleko, protože to jsme tady jako nechtěli moc dělat z toho důvodu, ale ještě si to nejdřív tady trošku vyzdobíme, jakože, proč ne, víte co, když máme tady ty dýně, ať se to využije, já doufám, že potom půjdou jakoby normálně vzít zase, ale to by snad měli mít, tak si dáme normálně, no dobře, tak asi je zbytečný. Si tadyhle zase spát všechny, tak si zatím sebou vezmeme třeba těch 11, no. OK. A my můžeme dát nové use item a pak si to nové položit tadyhle. Nemůžeme to položit náhodou? Ne, nemůžeme, to je škoda, jsem si říkal, že bychom to položili na truhlu, ale to prý asi ne. OK, tak si to dáme zatím tady do rohu. Taký halloweenský. Oh. Máme to tady, můžeme to i demolišit. Nevím, jestli to tím jako se nám zachová nebo ne, ale tak to se zjistí. Tak si tady necháme takhle jednu dýni. Takhle v rohu, to tam můžeme zatím nechat, to třeba necháme i po Halloweenu jen tak prostě, víte co, když to tady můžeme mít, tak proč ne. A že bychom se ještě hledili nějakou ven, zatím to stačí, to si myslím, že takhle stačí. Škoda, že nejde nějak vyřezat tady, to by bylo dobrý, ale to myslím, že nejde, já vím, že jde nabarvit, ale to bychom na to museli mít tady odemčený ten štětec. A barvy, myslím si, že ty se dělají v tadyhle tom Mortal and Pestle, myslím si, že to asi na to bude potřeba, je to takový logický. A do toho se dají, myslím si, bobule. A v tom se potom můžou rozdrtit. Počkat schválně, jestli tady nepíšou. A že můžou být použitý jako žlutý barvy, nepíšou tam jako jak, ale já si myslím, že se to tam bude muset rozdrtit. Je to takový nejlogičtější, takže pravděpodobně to tak bude asi. Nevím, jestli tady moc koukat, jako jestli tam je tamta nebo ne, protože já mám vždycky strach, že nás uvidí. Protože mám taky možný, že tam. Jo, je tam pořád. Se nějak otočil divně, ale tam jsou dýně taky dole, ale naštěstí oni jsou i tam jak na tom místě, jak jsme byli, takže jako ty dýně prostě. Máme k něm přístup i na jiném místě, takže to je v pohodě tohleto, to je jako bez problému. Tak se tady trošičku půjdeme podívat jen tak, jestli tady nenajdeme něco ještě takového halloweenského, kromě těch dýní. Mohl by tady někde být nějaký ten hřbitov nebo něco takového. Já doufám, že nás v tomhle díle nic nesejme, ale prostě zase nemůžeme být pořád někde jenom tak zalezlí. Zase třeba aspoň potkáme nějaký
halloweenský brouky, nebo já nevím co, i když jakože doufám. Na jednu stranu, pokud jsme zvládli se mu, tak by to bylo fajn, ale pokud ne, tak radši já tě nepotkáme, protože sice byste je viděli, ale prostě nechtěl bych, aby jsme tady nějak hned chcípli. To by rozhodně nebylo dobrý, ale těch dýní je tady opravdu hodně, hodně se jich tady vyskytuje. Kdyby šli jíst, tak prostě bychom měli úplně mega moc jídla, úplně na pohodu. Ale to jíst prostě bohužel nejde, ale ono by to bylo asi moc jako zjednodušený tadyhle tím jakoby updatem, který je tady jenom na chvíli, nebo na chvíli prostě kolem Halloweenu, je to tady asi celkově na týden, nevím jestli kdy to tady přesně přidali, ale prostě pokud vydám tohleto video zítra pro mě, od té doby, co natáčím tohle video, tak možná si ještě po vydání tohoto let's play to budete moct vyzkoušet tadyhle ten update, ale jinak další den už to zřejmě odeberou. Pokud to teda vyjde opravdu v den, ve který to plánuju vydat. Protože myslím, že právě pro mě zítra už to končí získání těch halloweenských věcí. A já předpokládám, že ty dýně nám tam normálně zůstanou. Jakože když si dáme do truhly, takže nám to normálně zůstane, možná, že i ta umístěná v baráku, ale je taky možný, že to úplně zmizne, ale jako to doufám, že spíš ne, doufám. Tak jo, tak se podíváme tady trošičku po okolí a máme tady Doda, takže si ho možná rovnou snimím, jaký má level 8, to se asi s tím nebudeme ochočovat, to asi nemá moc cenu. No jasně, hele sorry kámo, ale prostě taky rychlý. Ale sorry, ale my potřebujeme hajit nějakou a tak dále, potřebujeme na tu postel, musíme si trošičku víc lovit, protože Hele, tadyhle máme strašáky, to je taky nový tadyhle, to je taky nový tím halloweenským právě. To je tady taky tím halloweenským, takže tady máme strašáky. Oh. To je asi jen tak opravdu dekorace, když to sejmeme, tak to asi... Jo, my to ani nemůžeme sejmout, aha. Jsem si říkal, když je to jako nějak jako... my jsme dehydratovaný. Máme aspoň nějaký bobule, aby jsme si rychle dali, nemáme nic vůbec, my jsme si nevzali sebou nic. Tak to je docela špatný teda. Tak to je teda problém, protože my se potřebujeme opravdu neprodleně napít. Takže rychle k vodě. Doufám, že nepotkáme tady nějakýho sviňáka. A snad ne. A snad budu vědět i umístění baráku. Počkej, bacha. Jo, tak teď jsme se docela dost ubrali život. Tadyhle to je parasaur, to je v pohodě. Už máme dost málo života, protože jsem tam hrozně chytře skočil. To se mnohokrát stalo, že jsme se sejmuli, nebo že jsme se zabili ne tím, že by to bylo zas tak strašný. Jako tím, že bychom měli takovou žízeň, ale tím, že prostě jsem skočil někde úplně ze skály, jak jsem chtěl se rychle napít. A potom kvůli tomu prostě jsme se někde zmrzačili, takže super, no super. Každopádně tady byl parasaur, kterýho sice bychom si ho mohli nechat na ochočení, ale prostě my potřebujeme taky tu kůži a tak. Máme tady tu nějakou kůži u sebe, jo, máme nějakou kůži, docela 8 z Doda, to je nějak hodně, ne? To je parasaur, no. Když se nám odemkne to sedlo? To ještě nemáme odemčený asi, co? To nemáme ještě odemčený. My jsme teďkon teprve, no na 8, to není zase až teprve. No a to už se jako odemknout můžeme, ale to určitě najdeme i nějakýho jinýho. V první řadě bych se staral o tu postel, takže osim, on se totiž vůbec nebrání, to je výhoda. On sice bude zdrhat, ale tak to snad nebude zdrhat až tak daleko, doufám. No on zdrhá celkem rychle, to je spíš ten problém. Co to tady je? Tam je ten zbytov, tam si musíme ukázat. Hej, počkej, nezdrhej, já nechci. Tak to je špatný, no. Tak vezmeme si tadyhle oštěp, to bude lepší, ale on prostě strašně zdrhá, takže to je to potom trošku, musíme si naběhnout, on bude doleva určitě, jak tam má tu hlavu doleva, přece nepoběží na druhou stranu, než se dívá. Aha, dobře, tak poběží, no. Počkej, co to tam je, to je nějaký klacek, doufám, nebo teda klacek, no super, stamina, on má jako větší výdrž. On se tam zpomalil o kámen, o skálu, mu to nedošlo, dobrý. Co? On to normálně vyběh. To není možný, počkej, tak se trošku odpočinem, chvilku počkáme, ať se nám doplní stamina a tak dále, ale tak můžeme trošku jít, ale on šel až tam k té skále, jo. Tady máme dalšího parasaura. Tak aspoň, že tak. Haló, čau, jak je? Sorry kámo, prostě jako sorry, ale my si musíme získat, no on zase poběží někam úplně do háje. Je mi potřeba rychle jídlo, rychle, tak to si spíš ale nabereme bobule, to bychom museli ještě péct, tak na něj kašlem no. Jsme ho zbytečně úplně tadyhle vystrašili. Teď nám bude zdrhat tadyhle po celém mapě, ale třeba si zvykne, třeba mu časem dojde, že to nemá cenu.
Ale on běhá celkem rychle, jako to jo, na přepravu si myslím, že by byl dobrý docela. Vzhledem k tomu, jak rychle běhal, on rychle vlastně běhal rychle a zhruba jak my, stejně jsme ho nemohli ani dohnat pořádně. Ještě potom jsme byli vyčerpaný, takže on má asi i nějakou větší výdrž než my. Takže to je v pohodě. Ok, hele, co nejdřív si dát nějaký jídlo. Ať se nám nesnižuje život. No jasně, tadyhle si to naberem. Potom si určitě ochočíme. Ale na to ochočení budeme potřebovat určitě si odemknout taky ten, ne luk, prak. Tak, ještě napijem se. Radši pro jistotu, člověk nikdy neví, přece jenom. Jo, tamhle je ten, počkej, tadyhle doufám, že je bezpečná ta voda, ale vypadá to, to je jen takovej rybník, tady nic nebezpečného a snad by ani nemůže, pokud to nebudou piráně. Tohle jsou nějaký, doufám, neškodný ryby. Já myslím, že jo, že tyhle ty sem, to je koel, to je ryba. Jo, to počkej, to je ale hodně jídla, to je fakt hodně jídla. To je fakt hodně mega jídla. Já jsem se strašně vodě vyhejbal předtím, ale já už vím, že tyhle ty ryby jsou opravdu hodně dobrý na jídlo, takže my si dáme úplně zásobu jídla. I když na druhou stranu úplně zásobu jídla ne, protože to by se nám zkazilo. Spíš si to necháme jako takovou živou ledničku, to bude mnohem chytřejší. OK, OK. Tak. To bude na porcování bude lepší sekira než oštěp, takže. A doufám, kdyby z toho byla i kůže z těch ryb, ale to budou tak šupiny maximálně, ty nám stejně nepomůžou. OK, ale tady je to docela fajn, ale určitě si ukážeme i ten hřbitov, já doufám, že tady není nic jiného tady, ale podívejte se na ty ryby, to je úplně mega. Ale co jsou všechno tyhle ty ryby, to je úplně prostě ryb jak něco, to je prostě úplně šílenost. To je úplně šílenost, a kdyby tam byla nějaká dravá ryba, tak si myslím, že by je už vyžrala, nebo aspoň nějaký, nebo že by se tam nějak prali třeba, nebo tak, takže si myslím, že to je v pohodě. Tak. Jsme dostali trošku tadyhle do špatní pozice pro něj. Sorry kámo, ale prostě to jinak nepůjde. No dobrý, tak už jsme ho sejmuli. Budeme potřebovat trošičku totiž maso, hide taky a tak dále, takže asi tak no prostě. Jo, tak to tady hold funguje, hele, ale máme docela dost kůže, tyjo. 18 kůže už máme, to je docela fajn, to je docela hodně fajnový. OK, tak tadyhle to si zatím tady lovit nebudeme, myslím si, že tím máme masa celkem dost, myslím si, že se budeme celkově teď moct i víc živit masem díky těm rybám a tak. Takže to se rozhodně hodí. Říkat, proč skáčeš, já jsem chtěl sprintovat nějak jenom jako trošku. OK, trochu máme už víc hlad. Takže já bych si ještě ukázal ten hřbitov tam, to by rozhodně nebylo špatný. A trošku se najíme ještě nějaký bobulí, když ty tady teďko nemáme, takže nevím, jestli máme jít domů nebo ne, ale já teďko nevím úplně přesně kolik je, teda kolik je, to mě nějak moc netrápí, ale spíš mě zajímá, kde byl ten hřbitov. To bylo někde, ne, tam to ne. Já tam to, když se na to podívám, ono to je asi, já máme hlad, tam to vidíte to přede mnou? Ono to je asi nějaký spadlý dřevo, ale prostě na mě to působí, jak kdyby tam ležel nějaký krokodýl nebo něco. Nevím, na mě to tak působí. Mně se tam nechce upřímně chodit, ale máme už docela hlad, takže si asi nabereme. Tohle co bych radši nechtěl sejmout. Já si myslím, že on není, nebo on určitě není dravej, ten není dravej určitě, ale respektive prostě na nás neútočí. Nevím, co přesně žere, možná nějaký hmyz, možná ryby, to fakt nevím, ale každopádně nás jako nebude žrát, určitě na nás nebude útočit. S tím jsme se setkali mnohokrát, ale nevím, jestli by se bránil. Jestli je pro nás jako neutrální nebo pasivní, to nevím právě. A zjišťovat se mi to teď nechce, takže si dáme trošku těch bobulí a podíváme se rychle k tomu hřbitovu, který jsem tady teď nějak viděl, myslím, že. Že tady se snáší nějaký. Počkej, on je to skrz strom úplně tam. Wow. Nemůžem to už. Není to jako odemčený nám, to modrý? Modrý je od jakýho levelu, jestli. Ale ono to svítí nějak žlutě záhadně. Wow, třeba to už můžeme tím pár, když je to. Ne 25 level, aha, tak to ne ani náhodou. Já jsem si říkal, že to třeba už můžeme, když to bylo nějaký na zlatý, ale tak asi ne. Kdyby nám jako zlatě se zobrazovali ty, co jako už můžeme, ale tak prý asi ne. Prý asi ne. Tak tady je další tenhle ten lítací, ten je v pohodě. Tak a jo, tadyhle ten hřbitov. To si musíme ukázat za každou cenu. Ne. Cože? Jo, to se tam taky předtím zobrazilo někde, ale to je někde random na mapě, doufám, že ho nepotkáme, protože to by nás určitě nejvíce jmul, to je nějaký úplně super ultra ještěr nebo něco takového. Ale tadyhle prostě, tohle to je tady taky jako by to k tomu Halloweenu. My se tady můžeme dobrat normálně na... já jsem, počkej, to na nás doufám nebude nic útočit. Doufám, já jsem, možná oni jsou možná naštvaní, že jsem jim jako vzal náhrobky, ale to snad nebudu. Jo, to jenom dělá zvuky asi, když to takhle beru, ale je to docela hustý. Jenom tak víte co, že si to nabereme, já myslím, že se to dá použít jako dekorace. Dá se to použít jako dekorace? Jo, dá se to použít jako dekorace, to je dobrý. A může se to nějak zbavit, doufám teda. Hej, já už to nechci používat.
Tak dám znova use item, to bude možná, jo, to už pomůže. Počkej, dobře, si vezmeme i tadyhle ten, já to tady naberu všechno. Možná si se, že to je úplně nejvíc naštve na nás nějaký mega duch, je to možný. Už úplně vidím, jak se na nás naštve tady nějaký duch nebo něco takového a úplně nás nejvíc sejme. Ale třeba ne. Ale byla by to docela sranda, sice teda jako teďko nejsme v nějak v moc dobrý pozici bojovat, ještě jestli by to bylo něco mega silného, tak by to bylo docela hodně super, no. Já úplně vidím, jak když vezmeme ten poslední, tak na nás něco půjde úplně nejvíc. Už jsme přetížený, tak to nebudem brát tadyhle zbytečně. Tak možná, že jeden spíš tady někde zahodíme z toho důvodu, že nevím úplně, aby jsme radši mohli běhat. OK, tak já tadyhle jeden tadyhle zahodíme, nebo já ho teda položím, a jakože normálně, to se aspoň zkusíme, jak to tady položíme. OK, tak už to je v pohodě. Jo, teď dobrý, teď je to jako, že jsme tadyhle, jo, my můžeme tam napsat i nějaký text, počkej, schválně. Napíšeme třeba, zde byl hřbitov. Pokud si říkáte, proč to tady píšu, tak si říkám, jo, ono se napíše na to přímo, ono to si dobře, ne, to je typ, on to vlákl. Zde byl hřbitov. Napíšu bez háčku, bez čárky, aby to bylo k přečtení. Víte, proč to tady píšu, že potom tím pádem budeme vědět, na jakém místě byl ten hřbitov i potom skončení eventu. Pokud teda nezmizí tyhle ty věci všechny z toho, ale to si myslím, že by byla škoda, kdyby udělali. To spíše to nebude se tady už jakoby generovat nebo spavnovat nebo tak. Dobře, tak teď je problém zase, že nemáme jídlo, tak aspoň něco nazbíráme zase trošku. Protože to by byla rozhodně škoda tadyhle chcípnout hlady. No to by byla vždycky škoda, jo, máme trošku přetížený inventář, tak nebojte se, my se tady trošku najíme zase a už to bude v pohodě. Jsme si možná nabili zbytečně tam ty hroby, ale tak jako, já si právě říkám, že jestli to je prostě limitovaný, že to pak už nepůjde získat, tak ať to máme teďko, nevím, jestli třeba příští rok o Halloweenu to zase bude získat, ale tak, to se když tak zjistí. Já myslím, že máme jít tam nahoru, počkej, tadyhle, ten náš barák není tamhle na té skále, ne, my máme jít určitě tadyhle na tuhle tu horu. To 100%, od tam jsme totiž přišli a ono je to tam zatím nějak, myslím, že tam minimálně tam budeme mít výhled. Takže asi tak, no, tady trošku on ještě tady přitom tráví, takže to je super přitom běhat, rozhodně to musí být jakože hodně rád, když tady přitom trávení, ale už to jakože dotrávil prej. Už to dotrávil, jo, tady máme ty strašáky, kolem kterých jsme šli a který jsme si ukazovali. Nevím, možná maximálně co mě napadá ještě, co vím, že tady je, tak je ten pavouk, který je jakoby místo těch nějakých brouků nebo co, ale on je celkem silnější, protože má tu pavučinu. Jestli to teda je, není jenom jako, ne, ale já jsem od té doby, co je tadyhle ten halloweenský update, tak jsem nepotkal normálního brouka, takže já si myslím, že to je jako by místo toho teďkon omezeně, po jakoby omezenou dobu. A už asi vím, kde je ten náš barák, to je tam na té skále opravdu. Opravdu, no jasně, už to vidíme, a tam je zase ten ještě zase vidět. My ho pak jednou sejmeme, ale já to zatím nechci hrotit, zvlášť když nemáme ještě tu postel. Tak si říkám, tak počkáme ještě chvíli, víte co, třeba tu postel si ještě nějak pořídíme, protože potom, když chcípnem, tak budeme hned blízko a nebude to už vůbec žádný problém, jo, to už jako prostě budeme hodně víc v pohodě, nebudeme muset sem vždycky bloudit domů, nebudeme muset mít takový strach a tak, i když teďkon celkově jsme si taky docela dovolovali, ale to jsme si teda dovolovali jenom na to, co je jakoby pasivní, ale že jsme se vydali celkově na vzdálenější místa, než jsme většinou chodili předtím. Tak doufám, že to nebudeme litovat, ale to by snad se nám měl tenhle ten menší výlet vydařit. Snad jo, jsme si získali i celkem dost kůže. Teďka to musíme se trošičku víc vydechat, protože to by nebylo dobrý, když by musíme se taky trošku víc dívat tadyhle. Zase má hlad, tyjo, to je šílenec. Pořád by si jenom jedl. Tak to už máš aspoň energii, aspoň že tak. Tak tady ještě trochu něco nabereme, ať se nestěžuješ teda, no. Nějaký aspoň trošku bobule. No narkobery zrovna teďko nepotřeba, ono se to si bude hodit potom na nějaký na ochočování se to bude hodit, ale jako teďko momentálně to nějak jako nepotřebujem, ale tak OK. Tak trošku nějaký bobulky, vím, že to je málo, ale prostě teďko jenom ať nějak dojdem domů a dáme si péct tam něco a pak to bude v pohodě. Prej chladno jemu, tady vypadá, že je úplně slunko a tak. Tohle to už by mělo být tam někde poblíž, tadyhle to stačí prolíst mezi těma skálama a snad by to mělo být v pohodě. Pak můžeme sejmout nějakýho trilobeta, já myslím, že jsme ještě žádného nesejmuli. Jsme si předtím nebyli jistý, jestli na nás nebudou útočit nebo tak, a tam ten on opravdu jenom zdrhají, už to mám prověřený a vyzkoušený, že oni opravdu jenom zdrhají, takže to můžeme sejmout a je z nich i olej a chytín, myslím, že. Teď už nevím, na co je to potřeba, ale nevím, jestli se z toho nedělá snad nějaká zbroj nebo co později, ale to rozhodně nemůžeme, ještě to nemůžeme na nic použít, myslím, že, ale později snad bychom měli moct.
Tak, později by se nám to mělo odemknout. Hele, tady máme zrovna trilobita, tak já ho rovnou sejmu, protože on má sice 20. level, ale prostě, víš, je tady. On sice celkem zdrhá, ale... On bychom ho měli dát na 3 rány, myslím, že. Ne, tak on má tím, že je na 30. levelu. Ne, jasně, no to je chytrý. Že vezmeme si tady oštěp, máme oštěp, tak co? Dobrý, už jsme si ho ulovili. Aspoň je tady odemčený, jakoby. Tak, je nějaké obrnění, hele, chytí, no, opravdu chytí a i maso z něj je, i maso, takže to se taky hodí. Ok, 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 tak jsme zdrhli trošku dál, než jsem chtěl, ale to vůbec nevadí. Doufám, že tam ten ještěr, nebo co to je, že se bude zdržovat opravdu jenom na tom jednom místě, jenom na tom stejném místě. Protože, kdyby to tak nebylo, tak by to bylo špatný, kdyby jsme ho tady potkali pak kolem baráku nějak, to bych nebyl rád. Ale jako zatím se nějak nevzdaloval od tam, takže zatím je to v pohodě. Čiže to tam je, to je normální skála, to je normální skála, já jsem si myslel, že to není něco za speciálního, ale vypadá to zatím, že ne. To celkem rychle ubývá, já myslím, že my máme nějaký jídlo doma, jo, super, tak si něco najíme, tadyhle třeba ty Stimberry, i když to zrovna není zrovna dobrý nápad, když nám to vlastně, když nás to trochu dehydratuje, tak si dáme třeba Azulberry, to je jedno, no, teď jenom něco, aby jsme si dali rychle, protože, aby nám to neubíralo život, já klidně ty Azulberry s ním všechny, se nám tady koukám kazí maso, což je super, no. OK, tak všechno, ať jenom máme trošku, ať jsme trošku najedený, tak a doufám, že máme nějaký dřevo. Ale jo, určitě dřevo máme, vždyť jsme těžili tady jak něco. Tak každopádně, tak jako první si teda vezmeme nějaký dřevo tadyhle. Určitě tam nemusíme dát všechno, ale tak prostě dobrý, já se teďko nemůžu ani posunout s tím dřevem dobře, tak si vezmeme prostě nějakou část. No, to stačí 24 snad, tak. No, jde jenom pomalu, ale to vůbec nevadí. Tam jenom potřebujeme teďko dostat a aby jsme sem dali dřevo a hodíme si sem maso, tak ať se to peče, opravdu nám tadyhle, si to můžeme fakt všechno upéct teďkon. Tak jo, super, super, to nám tady bude hezky hnít. Prey spoils in 40/25, no to jsem fakt teda, počkej, co? Dekompo... Jo, že se to zkazí. To se může zkazit. To se může zkazit? Tak to mi nějak nejde do hlavy teda. Ale tak dobře, no, dobře. Každopádně chytín tu máme tu, jo, stolen headstones, dobrý, jasně, super, tak to si sem taky hodíme teda, je, nám už nějak dochází místo, no a kdyno, když tady máme ty brýličky, jako se není čemu divit, no. Nemůžeme dát tadyhle, nemáme nějaký zkažený maso v té druhé truhle, že bychom to tam mohli hodit, já myslím, že určitě něco tady bude, není jo, tak to se celkem teda hodně divím. A nešlo by to tady nějak hodit k sobě, třeba tohle, ne jo, ale fiber můžeme hodit sem tadyhle, takže to je v pohodě. A nemáme třeba touch nebo fiber na týhletý. Tady máme akorát dřevo. Fiber tu nějaký je, tak by možná nějaký fiber šlo hodit sem. Možná fiber. A další fiber? No v pohodě, 67, no, tak to jsme si nějak moc nepomohli. Ale dobře, tak něco jsme tam hodili, aspoň OK. Tak dřevo to bys mělo jít hodit do jednoho slotu, ne? Počkej. Ne jo. Tak prý ne asi. Tak prý asi ne. Počkej, a máme nějakou kůži třeba? To by taky nebylo špatný, kdyby jsme měli nějakou kůži, ale to zdá se taky nemáme. To nevadí, dobře, tak si kůži hodíme sem. Tak. A já si udělám normálně prostě, to nebudeme řešit a uděláme další tu truhlu, protože jsem si jistý, že to bude potřeba. Kolik je potřeba kůže? 40, tak to už, no to nejsme moc daleko od toho, si to vydorobit si myslím. Co se týká té truhly, nebo toho boxu, storage boxu, pak ještě potřebujeme touch a fiber, ale to 100% máme, to si jsem jistý. Fiber, touch, OK, vytvoříme, vyrobíme, storage box, ano, tak. A hned si pak vodážeme tadyhle ještě nějaký věci, co nepotřebujeme, pak si to v tom musíme udělat trošku pořádek, protože pak se taky mnohem rychleji hledají věci a ono to přece jenom neškodí, jako když tam máme taky pořádek potom trošku. Tak, dobře, nějaký dřevo sem hodíme, dobře. A chodit můžeme, to je v pohodě. Máme teď suroviny na to, ne, nemáme teď suroviny na vytvoření nového nebo opravení té sekery, tak to si pak vezmeme taky. Tak, každopádně tadyhle hodíme tu truhlu, takže to musíme nějak vychytat, aby to bylo na nějaký dobrý pozici. Takže tak nějak, aby to bylo zároveň s tím, takže dodám hned vedle toho nějak takhle. Můžeme to ještě takhle trošku, no dejme tomu, ono to možná není úplně přesně, malinko to trčí možná, ale já si myslím, že to není zase takový problém, tak je to v pohodě.
podle mě, počkej, tam je onrush syneček, jo, jo, v pohodě, pin coded, jo, že jsem si to jenom, tam bylo něco navíc právě v závorce, já nevím, něco si tam dám, třeba nějaký heslo jen tak, je to úplně zbytečný tam to heslo dávat, ale to tam jako dávám jen tak, aby se jako neřeklo. Tak dobrý, zrovna si teda vezmeme tadyhle ještě nějaký ten materiál, aby jsme si to mohli opravit, já teď nevím, co na to všechno potřeba, ale tak jako když vezmeme tyhle ty tři základní materiály, které většinou potřebujeme, tak jsem 100% jistý, že to půjde už, jo, počkat, jeden důležitý základní materiál jsem zapomněl a nejsem si jistý, jestli máme flinty teda. Upřímně. Jo, máme v pohodě, já radši vezmu kameny, ono to na to není sice potřeba, ale tak jako radši, ať máme jistotu. OK, tak jo, tak ten zbytek rovnou můžeme zaházet zase do truhly. Tak v pohodě. Fiber, touch. Tak dřevo, sice jsem říkal, že se to uspořádáme, ale to uděláme nějak potom. Tak super, každopádně musíme tady taky zkontrolovat, aby se nám tady zbytečně nepálilo dřevo. No, tak to se hezky peče, hele, ono se to kazí celkem pomalu, ale jako když tady něco máme už upečeného, tak se můžeme taky konečně pořádně najíst. To by neškodilo. Myslím, že to přidává 20 to maso, navíc je dobrý, že se to jako přidává hodně rychle, takže nemusíme čekat půl hodiny, než se nám to doplní. Takže si to doplníme tak nějak akorát, no, takže, no, tak to vyjde úplně, no, nebudeme úplně na 100% najedený, ale to vůbec nevadí. Myslím, že to je takhle v pohodě, že to je akorát, kolik nám zbývá tam 16 minut do toho zkažení, takže to je v pohodě, co dáme vedle zkaženého masa, to je taky dobrý. Tak, pak si to fakt musíme nějak ošéfovat, aby jsme to měli hezky uspořádaný a tak. Tak, to necháme tady zatím péct. Ať se nám to v pohodě peče. Tak a myslím si, že jsme to docela vychytali tadyhle ten díl celkově, že máme už konečně i pořádně hide konečně, máme pořádně kůže. 18, asi jsme si jinde žádnou nedávali, si myslím. Ne, zatím to tak nevypadá. Ne. Asi 18 teda, dobře. Když 18, tak 18, tak v tom případě ještě se podíváme ven. Aha, ona je venku noc, to asi ne, tak v noci asi nepůjdeme ven. Nevím za jak dlouho, počkej, se vlastně můžeme podívat, kolik je hodin, že jo. Tak já zavřu dveře a podíváme se, za jak dlouho bude světlo. Aha, ono je 20:40, jo. To se mi nechce čekat na světlo úplně. Ale zase jako ve tmě něco mlátit, když nemůžeme mlátit pořádně s torčkou, tak to je docela špatný, no. Tak jako mohli jsme sbírat bubule, ale to je takový. Bobule už tak nějak nepotřebujeme, když teď trošku víc jsme lovili. Tak jako myslím si, že zrovna jídla máme teď celkem dost, no. Tak já uvažuju, co tím pádem teď udělat, no. Kdybychom se mohli vyspat jako přeskočit tu noc, tak to by bylo vyřešený, úplně v pohodě. To by bylo úplně v pohodě vyřešený, ale to se obávám, že nebude teď. Že to jen tak tady nebude. Počkej, tak se podíváme tadyhle ještě, jak se to peče, jo, je to v pohodě. A ještě se podíváme teda, jak se nám to odemkne. Za chvilinku budeme na 9 a na 10, až budeme na 10. levelu, tak se nám odemkne mega super věcí, respektive se nám odemkne, že si budeme moct odemknout mega super moc věcí. Spíš takhle, budeme si moct odemknout židli, budeme si moct odemknout tadyhle tu trojnožku na oheň, kde si budeme moct opejkat něco nebo vařit spíš. Tohle upřímně ani nevím, co je. To fakt podle toho obrysu, ale to bude možná nějaký prach, ne, prašek je tohle, to je nějaký prašek, jo, tohle bude střelný prach možná, to by mohl být střelný, ne, spark powder, to máme tady už. Tak ne, tak to bude nějaký jiný prášek, nevím jaký, ale vypadá to jak nějaký prášek podle toho, jak to tam je umístěný, možná nějaká mouka, nebo já nevím. Počkej, tohle není ale střelný prach, ne. Ne, spark powder není střelný prach. Spark powder je... Nevím, co to. Počkej, není to něco jako nějaký. Není to jako není to nějaký křemený prášek nebo něco takový. Teď nevím. Každopádně tohle bude určitě střelný prach. Už jenom vzhledem k tomu, že tady je potom hned už první střelná zbraň si bude moc odemknout. Takže to je fajn. A tohle to nevím taky, co je. Fakt nevím. Ale každopádně. No, tyhle ty věci vůbec. Já jsem na 10. levelu ještě nebyl, takže nevím vůbec, co to tady všechno je. Vím, že tohle je nějaká šikmá střecha pravděpodobně. Tohle to, že je taková speciální zeď, na který když prostě vejdete, tak vám to odebere život, takže to je super na obrnění i vůči nějakým dinosaurům a já nevím čím všim. Prostě tohle je hodně na to dobrý. Každopádně. Věc, co se nám bude taky mega hodit, tak je tohle, protože to je farma, prostě opravdu taký políčko si budeme moct udělat potom, to je takový, jako dá se říct, truhlík, kam si můžeme zasít něco a pěstovat to tam. A vzhledem k tomu, že máme taky nějaký celkem semínka, tak se to bude hodit. Tady máme, počkej, long grass, já prostě vždycky mě úplně, no nemůžu říct ani edituje, ale prostě, když je něco, co, oni to tady napsali jako long grass, a nemůže to být, nemá to být long grass, on je to úplně sice na dvě věci potom, možná to takhle slangově vzali, prostě že tam dali to písmeno jedenkrát, protože ono je úplně na dvě věci, když jsou tam dvě písmena stejný, protože se to čte potom úplně debilně. Možná z toho důvodu, no.
Každopádně tohleto edit to gain a tiny amount of, no tak to nemá vůbec cenu. Každopádně or planted it to grow your own land crop. Jasně no, tohle se bude hodit, protože it can be medium all jo, oni tam jsou různý velikosti, tam jsou je medium, small a large, aha. Tak tohle to nebude moc ještě pěstovat, ale to vůbec nevadí, to je nějaká tam tráva nebo co. Každopádně tohleto máme ještě Stimberry, tohleto je, stačí i na small, takže to je dobrý, tak byl takový keříček, i když ty Stimberry nejsou tak dobrý, protože z toho důvodu, že jaksi nás trošku dehydratujou, takže pokud jsme si měli vybrat co pěstovat, tak můžeme klidně. Mayoberry asi ne, tady píše, že to není tak dobrý, ale že zase může vylepšit skoro každý jídlo, nevím co tím, jak to přesně myslej, ale můžeme třeba Tintoberry, Amarberry, to bude asi nejlepší něco z toho tady pěstovat. Ještě můžeme takový ty modrý, jak se to jmenuje. Ty modrý, teď nevím, jak se, teď mi vypadl ten název, my jsme je všechny sežrali, takže teď ty tady ani nemáme. No každopádně, třeba Tintoberry nebo Amarberry v pohodě můžeme pěstovat potom, takže to je dobrý. Respektive můžeme, pokud na to máme nějaký semínka nebo tak, ale minimálně na jedno z toho snad jo. Jo, máme tady Mayoberry, máme, to jsou teda tam ty, ale máme tady i Narco Seed, což se bude hodit na nějaký Citronal Seed, ale to je medium nebo large, no. Ale jestli to opravdu jako pak můžeme, máme z toho citrony, tak to se hodí. Sice teda nevím, kdo by úplně jedl citron jako normální jídlo, ale tak je fajn, že to máme, to rozhodně, to 100%. Ale zatím to stejně nebudeme moc asi pěstovat, no. Bohužel no, ale tak jako minimálně třeba ty Stimberry by nějak šly, kdyby se to zapíl, nebo počkej, Azulberry, jo, Azulberry, my to byly Azulberry ty modrý, tak tohle to jsou nejlepší tady semínka, co máme, protože Azulberry ty jsou dobrý a navíc ty a nás ani nedehydratujou, jako například tyhle ty Stimberry, protože to jsou, myslím, že ty, co nás, jo, ty nás dehydratujou, no. Takže to pak je trošku horší, ale tak jako my si sem pak můžeme zavést i vodu a i kdybychom neměli jako nic jiného na výběr co jíst, tak si budeme moct prostě hned napít potom, ale to vždycky zapijem vodou, každý nebo sejdem dolů, to není zase takový problém. Možná, že se nám i třeba na tom 10. levelu odemkne potrubí, což by se rozhodně hodilo, ale to nevím. Tak se podíváme ještě tadyhle, jak se nám to upeklo, jo, už máme všechno upečený, takže to necháme dohořet akorát, ale tak nám to krásně dohořelo, nám to aspoň nesežralo další dřevo. Jsem tam mohl klidně to dřevo nechat, ale tak. Aby jsme nemuseli skánět dřevo, když jsme hledali nějaký, takže to hodíme to dřevo sem. Nějak no, v pohodě. Tak a máme docela dost teda upečenýho masa, to opravdu teďko jako máme dost dobrou zásobu jídla, což jsem rád, 17 tady masa, ještě ono to vydrží dlouho, jak je to upečený, což je úplně taky super. A to zkažený se dá když tak použít, myslím, že na ochočení něčeho, myslím, že takový ten, co plive ty nějaký, to prostě jak má ty jedový plivance, nebo co to je, tak ten myslím, že právě se dá dobře ochočit tadyhle s těma zkaženýma masama a myslím si, že toho bude i víc, co bude tímhle s tím ochočit, takže to je dobrý. Jo, jako opravdu to nám dobrá, když nám tohle si vezmete, že nám dodá 20, tak to vlastně vystačí nám na nějakých, já nevím, 2x170, to znamená prostě víckrát, možná že tak třikrát, možná i víc než třikrát vlastně doplnění toho jídla celkovýho, takže jako tý stupnice, za předpokladu, že se nám to teda neskazí, ale tak snad ne, no, snad ne, budeme to jíst vždycky, jakoby jak uvidíme, že už se to skoro skazí, tak kdyby to nemělo být jako úplně, že nám to třeba se čas jakoby nevyužije, že třeba máme tady kapacitu toho nebo toho jídla, jako já budu říkat velikost žaludku, když máme 98,9 tadyhle, tak jakože se část toho jakoby nevyužije, když nám to dodá 20, ale tak to prostě je lepší, než aby se to zkazilo, když nám to, tak nám to dodá třeba 12 místo 20, ale aspoň se to využije. Každopádně já se s vám, počkat, já jsem vám neukázal ale důležitou věc a to si musíme ukázat v noci tadyhle. A já doufám, že to tady bude, ještě jsem rád, že jsem si na to vzpomněl, protože to je tak luxusní věc, že já doufám fakt mega, že to tady bude, ale jo, je to tady. Jsem fakt rád, že jsem se na to vzpomněl, abych vám to ukázal, protože tohle je možná i nejluxusnější na tom, je to sice jakoby jenom pohled, ale vypadá to fakt dobře. Tam to tadyhle něco svítí, nevím co to má být. Wow, každopádně se dívejte na tohle prostě. To je fakt luxusní, prostě jak to vypadá ten měsíc. To je prostě luxus, asi ještě jak z toho jde tohle, z toho, tadyhle nějaký ty, nevím jestli to můžu říct jako asteroidy nebo já nevím něco prostě, ale každopádně, nebo meteority, každopádně. Vypadá to fakt hodně dobře a jak z toho jde to světlo úplně. Takže docela takový dost hustý měsíc. Tak to jsem rád, že jsem se na tohle vzpomněl, abych vám to ukázal na konec tohohle z toho dílu, protože to by byla hodně velká škoda si to neukázat. A tak já doufám, že jsem neopomněl nic, co jako tady přidali v tom halloweenském updateu, protože v dalším díle už to tady pravděpodobně nebude, ale že bych to natočil zítra a ještě by to tady bylo, ale to nevím. Každopádně, kdybyste ještě věděli o nějaký věci, kterýkoliv,
která by tadyhle jakoby byla nějaká speciální a třeba by jsme si ji ještě neukázali, tak to určitě můžete napsat do komentářů a třeba na to ještě stihnu nějak natočit let's play a ukázali bychom si to ještě v dalším let's play, ale o tom už silně pochybuji, ale tak minimálně pro zajímavost to do komentářů můžete napsat. Ale já doufám, že jsme si ukázali všechno, minimálně z těch důležitějších věcí. Jsem rád, že jsme si ukázali ten měsíc, ukázali jsme si vlastně ty dýně a ten hřbitov. Akorát jsme neviděli toho pavouka vlastně, který tam je a ten vás i omotá pavučinama. Ale tak to se ho nedá nic dělat, ono je to možná i dobře, protože by nás možná třeba i sejmul nebo tak a nic nás nesejmulo a máme tady i zásobu docela kůže, takže v příštím dílu si myslím, že bychom mohli celkem lovit, aby jsme si konečně odemkli už tu postel, nebo respektive, aby jsme si mohli vyrobit tu postel už konečně a potom třeba později i boty a tak. Každopádně já se s vámi už rozloučím pro tadyhle ten let's play, pokud se vám video líbilo, určitě hodnoťte video lajkem, pokud jste informovaný o dalších videích z kanálu Gingy, prostě zadejte odběr nebo subscribe, dole v popisku videa najdete všechno důležité, jako třeba facebooková stránka, webová stránka a různý další důležité informace. A já se na vás budu těšit u dalších videí. Jo, to nemusel bych tady tím teďkon svítit, to nepotřebujeme. Ani zima nějak není, koukám, takže to je v pohodě, ona možná bude později v noci, ale to je v pohodě. To je v pohodičce. Uvidíme, jak se nám tady bude dál dařit. Teď tady má tmu, si můžeme lehnout, ale myslím si, že to je zatím v pohodě. Máme zásobu jídla, máme zásobu spousty věcí, takže myslím si, že momentálně jsme na tom celkově dobře. Ale klidně i nějaký tipy můžete psát do komentářů a samozřejmě nějaký ty věci, pokud jsme třeba ještě, pokud tady ještě přidali něco toho halloweenského a my jsme si to neukázali, tak to taky můžete psát do komentářů. Každopádně už se opravdu tady loučím a budu se vás těšit u další dílu z hry Ark Survival Evolved a taky u celkově naší další tvorby. Loučím se a čau.